Koukal jsem teďka na YouTube, že každý si dělá reklamy na ty enerčáky. Tigr. Kupujte lidi. Kupujte enerčák za bouhých blbých 17 korun. A to se vyplatí. Michael je pán. Ještě Filipa Griznara. Já tě zdravím, Filipe. Vám jsem děvčný, barva jsme ji tak vyšupali, že určitě tak 5 let neuschne. Jinak já se s váma zase loučím s tím videem, je to krátký video, já se vám chtěl hlavně hrozně poděkovat. Určitě ponemuju to video, že strašně moc děkuju fanouškům jim. Jo, takhle to napíšu. Takže kdo to uvidí, dejte like, jo, protože je to pro vás, fanouškové. Jo. Já se s vámi teda s tím videem loučím, dejte like, odebírejte mě a jebej!